Hodně zdraví a životního elánu. Dnes Československé federální shromáždění zvolilo znovu prezidentem Československé socialistické republiky soudruha Gustáva Husáka. Vaši vlast znám dobře. Znám osobně i soudruha Husáka. Chtěl bych právě dnes zdůraznit, že pod jeho vedením uskutečnila komunistická strana Československa významný pokrok na cestě budování rozvinuté socialistické společnosti. Chtěl bych soudruhu Husákovi popřát hodně zdraví. Jemu i všemu československému lidu přeji další úspěchy na zvolené cestě. A to tím spíše, že svět je dnes rozdělený a na státech socialistického společenství leží významný úkol – bojovat za zachování a upevnění míru ve světě. Ještě jednou přeji soudruhu Husákovi i všemu lidu bratrského Československa, aby při budování socialismu dosahoval stále dalších a významnějších úspěchů. V moskevském Kremlu se dnes uskutečnila beseda generálního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu Michaila Gorbačova s indickým ministerským předsedou Rádžívem Gandhim. Při setkání, které proběhlo v ovzduší vzájemné důvěry a porozumění, si oba představitelé vyměnili názory na některé otázky sovětsko-indických vztahů a mezinárodní situace. Potvrdením úprimného dlhodobého priateľstva medzi Sovietským zväzom a Indiou bolo aj dnešné stretnutie Rádživa Gandhiho v stĺpovej sieni Moskovského domu odborov s predstaviteľmi sovietskej verejnosti. Pri tejto príležitosti prevzal indický hosť z rúk akademika Blochina vysoké ocenenie. Zlatú medailu a diplom nositeľky Medzinárodnej Leninovej ceny za upevnenie mieru medzi národmi udelili in memoriam jeho matke Indire Gandhiovej za mimoriadne úsilie, ktoré vo funkcii predsedníčky indickej vlády vyvíjala v boji za upevnenie priateľstva medzi národmi. Rádživ Gandhi v ďakovnom prejave zdôraznil, že toto vysoké vyznamenanie prijíma nielen ako ocenenie osobných zásluh Indiry Gandhiovej, ale aj ako ocenenie úsilia ľudu svojej krajiny o rozvoj sovietsko-indických vzťahov. Jubilejnou vedeckou konferenciou pokračovalo dnes v Budapešti zasadanie Vojenskej rady Spojených ozbrojených síl členských štátov Varšavskej zmluvy. Za predsedníctva maršala